Kačerov. Projíždíme stanicí Kačerov, která byla až do roku 1980 konečnou stanicí. Dodnes patří mezi nejvytíženější stanice v počtu odbavených cestujících. Co teď? No vědám, jak to funguje. No, co to říkal? Teďko ne, že jo? Až to postaví, tak jde domů. Rychlák. Je, milá. To jsi zapomněl, minule mi teď. A máš to. Postavení je tam jako prasko. Postavení to zde nemáme, jak je to úplně. Tady máme avizováno fotografování.